Sequoia je krásně vyrobená postýlka, která roste společně s dítětem a doprovází ho až do jeho 2 let. Blíží se noc? Koja zajistí klidný spánek vašeho dítěte. V naší ložnici vypadá opravdu hezky. Ihned jsme ji měli rádi pro pocit bezpečí a blízkosti, který nám dává. Dokonale přizpůsobení a chybějící štěrbina mezi postelemi je zárukou bezpečnosti. Díky postýlce Koja jsme po celou dobu blízko sebe. A noc nám ubíhá v klidu. I když tady někdo vyhladoví. Batole roste a Koja si pořád skvěle vede. I nyní jako samostatná postýlka. Zde má Batole své pohodlné a bezpečné království, které vypadá stejně hezky v dětském pokoji, jako i u nás v ložnici. Dítě roste tak rychle, a Koja společně s ním. Jeden kus nábytku a tolik možností. Stačí si vybrat novou matraci, která bude vyhovovat našim požadavkům a takto získáme postýlku pro další léta. Díky pečlivě provedené úpravě a zaobleným rohům je zábava vždy bezpečná. Dřevo a krásné zpracování dělají Koja vhodnou pro každý interiér. Vaše oblíbená postýlka ještě zůstane s námi, protože jakmile začneš vstávat, Koja se promění v ohrádku. A pak uvolníme zámek kola a jedem do obýváku. I tam bude hezky vypadat. Kindercraft. Easy with kids.